Steve Jobs byl jedním z největších vizionářů naší doby. Téměř každý z nás zná jeho fenomenální produkty pod značkou Apple. Produkty, které změnily celý svět a vnímání toho, co je a co není možné. Jen málo kdo ale opravdu zná jeho životní příběh. Ví o jeho pádech i vzestupech. Málo kdo ví, že Steve Jobs se narodil bohaté ženě, která si přes svou víru nemohla nechat malé dítě a byla nucena ho dát k adopci. Málo kdo ví, že jeho adoptivní rodiče ho měli mít jen na chvilku, než se najde někdo vzdělanější, lepší pro jeho výchovu. Přesto jakoby všechno zapadlo na své místo a Steve Jobs měl zůstat právě tam, kde byl, jen proto, aby ukázal, že některé věci v životě jsou dané a předurčené, zatímco jiné máme pod kontrolou a jsou výsledkem našich rozhodnutí a volby. Tady jsou tři nejkrásnější výroky, které Steve Jobs pronesl v jeho z jedné nejlepších motivačních řečí na Stanfordově univerzitě roku 2004, které mohou změnit váš úhel pohledu na život, který jste dosud žili, který žijete a budete žít. Za prvé, vše, o co jsem v životě zakopl na základě intuice a své zvídavosti, se ukázalo cenným až později v mém životě. Nikdy totiž nemůžete spojit jednotlivé body vašeho života předem, ale můžete je spojit vždy a jedině až při pohledu zpět. Rodiče Steva Jobse vynaložili všechny své úspory na zaplacení univerzitního vzdělání. Není náhodou, že si Steve vybral jednu z nejdražších univerzit. Na jeho vzdělání padly všechny peníze a přesto Steve po půl roce školu opustil, protože neviděl způsob, jakým by mu univerzita mohla pomoct najít jeho hodnotu ve světě. Na univerzitě ale zůstal a místo předmětů, které nechtěl navštěvovat, začal chodit jen na přednášky, které ho bavily, i když pro mnohé lidi neměli žádný význam, třeba jako kurz kaligrafie. On sám k tomu ale řekl, nebyla to vůbec žádná romantika. Neměl jsem ani vlastní pokoj. Přespával jsem u svých kamarádů. Vracel jsem láhve odkoliv v obchodě jen proto, abych měl peníze na něco k snědku. A chodil jsem každý týden 7 mil, abych dostal jedno pořádné jídlo zdarma v chrámu Hare Krishna. Přesto, co jsem se tenkrát naučil, se ukázalo k nezaplacení později v mém životě. Například kurz kaligrafie. Protože jsem nemusel chodit na povinné přednášky, mohl jsem chodit na tento kurz. Učil jsem se o bezpadkovém a patkovém písmu, o vzdálenosti písmenek vedle sebe, o tom, co činí kaligrafii dobrou kaligrafii. Nic z toho v té době nebylo užitečné. Nemělo to v mém životě žádné využití. Ale o 10 let později, když jsme navrhovali Macintosh, to všechno přišlo zpět. A všechno tohle jsme dali do programu. Macintosh byl první počítač s nádherným písmem. Kdybych nechodil na kurz kaligrafie, Macintosh by nikdy neměl možnost různých druhů nádherného písma. A protože Windows okopíroval Mac, tak by s velkou pravděpodobností toto neměl žádný počítač. Z toho plyne ponaučení, že nikdo nedokáže předvídat svoji budoucnost. Nikdo z nás nedokáže říct, jaká cesta nás zavede k našim snům, k tomu, co v našem životě chceme. Někdy některé věci v našem životě nedávají vůbec žádný smysl v ten moment. To jediné, co víme, že nás to prostě baví, naplňuje a že jsme tím unešeni. Dejte na svou intuici. Věřte, že vše, co děláte, má význam. Nenechte se odradit tím, co si druzí myslí, nebo že teď momentálně nejsou věci takové, jaké byste chtěli, aby byly. Prostě věřte, že všechny body se pospojují v čase a prostoru. Za druhé, někdy vás život praští cihlou do hlavy, ale neztrácejte víru. Steve Jobs říká, že měl štěstí. Ve svých 20 letech objevil to, co miloval celý život. Ve 20 letech začal v garáži svých rodičů biznis, který za 10 let vyrostl do společnosti, která měla 4000 zaměstnanců a hodnotu 2 miliard dolarů. Všechno bylo jako sen do doby, než oslavil 30 let a byl vyhozen z jeho vlastní společnosti. V té době to pro něj byla velká veřejná prohra a selhání. Nevěděl, co dělat. Nevěděl, kam dál. Následovalo několik měsíců, kdy byl naprosto mimo a zničen. Přesto k tomu sám řekl. I přesto, co jsem zažíval, jsem stále miloval to, co jsem dělal.
A tak jsem se rozhodl začít od začátku. V té době jsem to tak neviděl, ale to, že jsem byl vyhozen ze společnosti Apple, byla ta nejlepší věc, která se mi mohla stát. Ta tíha úspěchu, která na mě ležela, byla najednou nahrazena lehkostí začátečníka. Začátečníka, který ovšem pochybuje a nemá tu jistotu. V průběhu dalších 5 let jsem vybudoval Next. Vytvořil společnost Pixar a potkal svou osudovou ženu, kterou jsem si později vzal za manželku. Pixar se zároveň stal společností, která vytvořila první animovaný film Toy Story. A je to nyní jedna z největších a nejznámějších společností pro tvorbu animovaných filmů. Nakonec jsem byl ale povolán tam, odkud jsem přišel. Znovu jsem se vrátil do společnosti Apple. Tento nádherný příběh ukazuje, že ty nejhorší situace, ty nejhorší pády a kopance vedou k největším příležitostem v životě. Pokud tedy procházíte peklem, vychutnejte si i tento moment. Pokud vás život kope do zadku, ještě mu ho nastavte. Pokud spadnete do kaluže, když už v ní jste, tak se v ní vykoupejte a užijte si to. Protože toto všechno pomine. A v závěru se to může ukázat jako ta největší příležitost, která vám přišla do cesty. Možná se díky tomu dostanete do míst, která by vás nenapadla ani v nejdivočejších snech. Nakonec se toto všechno může obrátit ve váš prospěch. Někdy totiž všechny ty starosti, pády i kopance znamenají nové příležitosti. A někdy i nový život. A za třetí, pokud budete žít každý den, jako by byl vaším posledním, jednou budete mít bezesporu pravdu. Toto je jedna z vět, kterou já používám k tomu, abych určila, jak si ve svém životě vedu, kde právě ve svém životě stojím. Díky této otázce a odpovědi vím, jestli jdu tou správnou cestou, jestli jsem nesešla a nejdu jiným směrem. Steve Jobs totiž popsal nádhernou věc. Když mu bylo 17, přečetl si kdesi výrok, který zněl nějak takto. Pokud budete žít každý den, jako by byl vaším posledním, jednou budete mít bezesporu pravdu. Od té doby se každý den do konce svého života, každé ráno, podíval na sebe do zrcadla a ptal se, kdyby tento den byl posledním dnem mého života, dělal bych to, co jdu dneska dělat. Pokud spoustu dní po sobě následovala odpověď ne, tak poznal, že je potřeba něco změnit. Každý z nás by si totiž měl uvědomit, že slova já brzy umřu jsou nejlepším nástrojem pro to, abychom učinili změnu. Vědomí toho, že náš život není samozřejmostí a má expirační dobu, pomáhá k tomu, abychom učinili rozhodnutí a volby, které jsou pro náš život důležité a potřebné, někdy dokonce i zásadní. V momentě, když čelíme smrti, se totiž vytrácí všechen strach, očekávání, zahanbení nebo i pýcha a strach ze selhání a zůstává pouze a jen to, co je důležité a na čem skutečně záleží. Steve Jobs k tomu v jeho z jedné nejlepších řečí dodává. Když jsme si vědomi toho, že umřeme, to je ta nejlepší cesta, kterou znám, abychom neuvízli v pasti myšlenek, že máme co ztratit. Už teď jsme nazí. A proto tu není žádný důvod k tomu, abychom nenásledovali své srdce. Steve Jobsovi byla roku 2003 diagnostikována rakovina slinivky. Tento druh rakoviny je smrtelný a zabíjí většinou lidi do 2 let od propuknutí nemoci. Tento výjimečný muž ovšem opět dokázal, že lze ohnout realitu a hrát život podle vlastních pravidel. Protože se zatím nikomu nepovedlo přežít s touto zákeřnou nemocí 8 let tak jako jemu. Steve Jobs byl výjimečný muž, který pro svět udělal hodně a tudíž dodržel jeden ze svých největších, zdálo by se až nemožných cílů, který zněl. Chci nechat rozeznít vesmír. Jestli se toto někdy někomu povedlo, tak právě jemu.
Thank you.